Hlavně dřív ty auta, ono se říká, tam nebylo, co by se ti relativně rozbilo. Byla to jednoduchá mechanika. Dneska ty auta jsou nabušený jako všema systémama. Ale jo, když máš na to koupit si nový auto, tak je to super. Ale, No tak je to zase pohodlnější, že jo? hele, jako. ale já se zase vrátím k té autoškole. Já ti řeknu příběhy, ty kluci mladí, co si udělají ty řidičáky v 18, tak ti hnedka první autáky. Teď jdou vlastně na brigády a vydělají si nějaký peníze. Vydělají si třeba za ty 2 měsíce 40 000. Teď vlítnou do toho bazaru a teď tam mají tu hnusnou 1.9 Fabii. Ve Fabii ne. Ale ono v té ceně, té Fabie, je tam krásnej vojetej bavorák. Jo, 3-litrovej v benzínu. No proč tam je? Protože to nikdo nechce. Je starý, je nabušený elektronikou, s kterou už si nikdo neví rady, protože už je to starý. A oni si to koupí. A teď najednou zjistějí, ono to jede, ale oni se v tom moc nesvezou, protože nemají na benzín, nemají na pojistku a tak dále.